protože si myslím, že je to jeden z prestižních pořadů v Čechách. Je to zábavný, mě se to líbí a sleduju to, takže si myslím, že je to zrovna jeden z těch lepších pořadů. Nemám. Doufám, že se mě nebude ptát na knírek, ale nemám, nechám se překvapit. Doufám, že to bude nějaký originální a zajímavý. Asi možná mu řeknu, že taťka ho pozdravuje můj, ale jinak nemám. Jo, cítím se dobře. Těším se docela, já zrovna nemám moc trému při těch situacích, takže myslím, že to nechám plynout, takže to dopadne nějak.